Ne, ne, tohle není reklama. Tohle je životní styl. Tohle jsou emoce. Tohle je sebevědomí. Tohle je novej Ultra Borec merch v několika barvách. Příští týden drop. Limitovaný počet kusů do Vánoc. Buďte ready, příští týden drop. Čau, vítám vás u nového videa. Dneska je tady série Nevíš, seš mokrej. Dostaneme otázku a stejně jako v minulém díle, pokud nevíme otázku, přijde Lavor, poleje nás. Hotovo. Jdem na to, první otázka. Provenis, jaké je druhé jméno Karin? Dao. Ne. Ne, špatně. Co? Jak? Maria. Počkej. Maria. Maria. Cože? Cože? To si já to nemůžu. Práža, jo? Aha. Co roste kořenem vzhůru? Kořene vzhůru? Nic? Horní zuby. Děší mě. To by mohlo dojít, kurva. Janko, řekni pořadí věku od nejmladšího po nejstarší. Co ty? Ne, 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 nastří. Já, Karin Venes. Od nejmladšího k nejstarším. To bude chyták. Venis, Karin, ty? Ne, Karin je nejmladší. Já jsem nejmladší. Já jsem myslel, že to je chyták, protože ty vypadáš nejmladší. Karin, co nikdy nemůžeš mít na snídani? Já co nemůžu mít na snídani? Co nikdy nemůžeš mít na snídani? Oběd. Ano, ale... No, nebyla to celá, ok, jo, uznáváme. Venis, jo, jaké je hlavní město Portugalska? Hlavní město Portugalska. Ono to má hlavní město? Jsi tam byl? Portugalsko? Nebo vlastně ne. Třeba nemá hlavní město. Nemá hlavní město. Práže, jo? Vyjmenovaná slova po z. Ty jsou čtyři, to zvládne. Zívat? Ne, špatně. Proč není zívat? Já taky ne, tak jsem měl zívat, protože chci spát. Janko, jo? Jaký datum jsou Vánoce? No 20... Třetího. Co? 24, ale ne. 23, no, já nevím. Pro Karin, jaký je Venis vysněný auto? SUVčko Mercedes. Jaký? SUVčko. Ale jaký? Mercedes. Jako je to? Jako Brabus nebo tak. Ok, ok, ok. Vole. Dobrý, dobrý, dobrý. Venis, co je v beta baráku? Sauna nebo výřivka? Sauna. Dobrý. Jaký je původ Karin a Venis? No a teďka nevím, vy jste chytili. Jako, počkej, kde jste se narodili? No, původ prostě. Původ? Jaký no, máme původ? Jakože z Vietnamu. A narodili máme... jste se jako z Ostravy. Jaký máme původ prostě? Někdo je Číňan, někdo je Černá. Já jsem čistý Vietnamec. Já nevím, no jo, ne. Lukáši, dělá si a oba dva kýbl, a počkej, ale já chci slyšet to správnou odpověď. Já půjde taky a půjde taky ne. Takhle. Děkujeme. Janko, jak je draslík latinsky? Připočítala se trasa. 9, 5, 4, nevím. Galium. Pro Karin, jaké je hlavní město Japonska? Vy jste takový Počkej, Japonsko to bude jaká Fujiyama. Ne, Tokio. Aha. Pojď veri, přes hlavu, pořádně přes hlavu. Je to dlouhé, bílé a na konci je p***no. Ježi... To není papír. Ne, výplatní páska. Praďa, zevnitř je to žluté a zvenku zelené. Zevnitř žlutý a zvenku zelený. Přesně tak. To musíš vědět, zkažený banán.
banán rafinovaně převlečený za okurky. No, ale ten banán jsem řekl, to by mohlo být správný, ne? Ale... Janko, jo? No. Je to žlutý, kyselý a není to vidět. Co je to? Venice? Co? Ale stálo to za to, nelituju. Nelituju. Tak to mám všude. Karin, Prážův oblíbený fotbalový tým. No pojď to, to nevíš, si nevíš. Juventus. Ty čo, jaký Juventus? Ježiši, polejí, dělej. Začal si ještě horší, ty vole. Seřaď pedály, zleva doprava. Já? Autě. Na autě. Já? Ano, ty. Kolik tam je? Zleva doprava. Kolik ještě kolik? Tři, jo? Tři, no. OK, tak počkej, logicky. Asi nejdřív zleva, tam bude. Zleva doprava, okay. Třeba spojka? Mhm. Uprostřed bude asi tyhle plyn? Ne, no, ne, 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 a pořádně! Tyhle nevně, že nám řidiče. 10 plus 3 krát 3 plus 1. Kolik to je? 3 krát 3 je 9. Počkej, 10. 10 plus 3 krát 3 plus 1. 20. Jo, dobrý. Dobře. Dobře. Jo, to se nečekalo. Janko, kdo vyhrál mistrovství ČR a Slovenska v silovém trojboji a mrtvém tahu v roce 2013? Já. Ano. Jo. Karin, kolik je jedna na druhou? Jedna. Ano. Dobrý. Jednou na to trefila. Ale kámoš, jedině co víme, matika. Prážovo oblíbené číslo. Prážovo oblíbené číslo? Na mě? Ne, moje to číslo, jak na tebe. Otázka na mě, na tvoje číslo, no, tak to je teda 7. Za jaký tým hraje Ronaldo? Juventus. Janko, hlavní město Irák. A to teďky počet dá se obět a jenom. Ne. Nevíš? Palestina. Bagdad. Karin, kde je Janko? Kde je Janko? Kde je? A jo, tak to, to on si tak jmenuje na Instagramu, kde je Janko. No, kde je? Kde si kusí? Prostě, prostě řekni, kde je? Kde je Janko? Tady je Janko. Tady Janko? Co on kusí? No tady je. Pořádně, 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 pořádně. Poslední kolo. Penis? Je to černé, bílé, černé, bílé, černé, bílé. Co to je? Zebra? Ne. Ne, je to jebniška, co padá ze schodu. Práža, jak se jmenuje Jankův merch? Počkej, ta, ale počkej, tak tvůj merch ještě není. Myslíš tu? Já taky nevím. Vaju. Jo, jo, jo. To není můj merch. Není to tvůj merch? Uznávám, uznávám. Proč si blondýna v obchodě plazí po zemi? Aby našla nízký ceny. Poslední otázka pro Karin. Je to červené a lítá to. Co je to? Červená koule s rozkřídlama. Moucha s rozbitou držkou. Ty vole, do prdele, Martine! Pořádně, pořádně, lavu, pořádně, lavu. Tak jo, tohle všechno pro video. Nevíš, seš mokrej. To je to všechno, dejte like, odběr, sledujte nás na Instagramu. Mějte se krásně, nebuďte mokrý, pa. Nebuďte mokrý.